Bude to fungovat? Právě, že to dělá blbě, vole. Co to je? To to nespravíme, no. To bych to asi nemělo dělat, ne? Ne, nemělo, no. Musíš dělat tou stranou, Honzo. Že? Tím bokem, vole. Takhle jo, to je trapas, vole. To než uděláš, vole. No jestli, ale tak tady takhle to vlastně uděláš. To jsi jaká narušit, vole, jakože to je, vole. Myslím, pičo. Pojedu, ne, ty vole. Já myslím, že to stačí taky, když se vezmeš na ten stát. Pojď tak si malovat, vole. Proč vlastně děláme tady ty vratelí jsou první, jsou tady ty, jo. A nějaký štafičky nebo tak něco to máme? Říct, na tu práci, jo. Tady jsme krádi. Tady je to. Tu máme dvě vrtačky. Právě.